Dámy a pánové, jsme u posledního zápasu tohoto večera. Vaším podobnými rozhodčími budou Michal Popelák, Jan Hudák a Ondřej Starý. Hlavní rozhodčí tohoto zápasu je Pablo Picante Toluš. A nyní, toto je moment, na který jsme všichni čekali. Živě v centrálního dvorce Štvanice v Praze je čas na hlavní zápas celého večera. A proto všichni společně je! Pojďme si představit oba muže tohoto zápasu. Nejprve, modrý rok.